jsem Nuláš Angelovič a jsem tiskový mluvčí a speaker kapely Dotatat. Já se jmenuji Šimon Ornest, jsem kapelník a manažer kapely Do Tap Tap a taky pracuji v pražském Jedličkově ústavu jako vychovatel už asi 26 let. Access City Award si myslím, že je výborný nápad, jak vyvolat soutěž ve opravdu důležitých věcech, které nakonec prospějou úplně nám všem. Takže proto si myslím, že to je vlastně úplná nutnost, aby veřejné instituce a doprava a ideálně celé město prostě všeho všudy bylo bez bariérů. Nejdůležitější jsou podle mě dvě věci. Za, aby aspoň všechny veřejné budovy byly bezbariérové. A to úplně. A taky, aby veškerá veřejná doprava byla kompletně bezbariérová. A co udělalo vaše město pro to, aby bylo přístupnější? Podívejte se na web SS City Award a řekněte o tom celé Evropě. Skontaktujte svoje politiky a řekněte jim, že můžou vyhrát tuhletu vynikající cenu, když ukážou, co všechno pro bezbariérovost svého města dělají.